Tak lidi, vidíte dalšího videa. Zde opět akustickou kytarou. Takže dneska už to druhý video s akustickou kytarou. Je to druhý video a snad to nebude vadit. Čekajte, já si musím vyhnout rukami. Tak, můžeme. A to byl Johnny Cash zase a trošku si mohlo to trošku to nevadí. Další skladba by mohla být od Led Zeppelin, zkusíme to, jestli nám to půjde. No tak, nebo od Led Zeppelin, já jsem to zkoušel pokračovat dál, ale tak ještě tam udělal nějaký chyby, protože to je dost těžká skladba, jako je to tak těžký hrát, jako naučit se to, tady ty prostoklady a takhle. Od Green Day, další bude od Green Day Wake Me Up. Sice takový začátek. Tak to bylo Wake Me Up. Sice takový začátek, no, musím se doučit ten konec. Pak jsou složitý a to pokračuje vždycky.
No tak tohle bylo od písnička od Pink Floydu, Wish You Were Here. Já jsem to trošku zkrátil, aby to video se nebylo dlouhý, ale je to trošku tmavý, jste viděli, protože slunce zapadá. Trošku světlem to chtělo. Počkejte, já to jako rozsvítím. Hej. No. Myslíte, že už to bude blíž? Jo, jde to. Na starém koni. Tak to bylo na starém koni, jako když jste si to zpívali, tak je to úplně dobrý, no. Naučil jsem se na starém koni, ale chtěl bych to k tomu zpět, co já samozřejmě nemám dobrý zvuk. No. A na závěr si ještě něco zabrnkám a tak. Tak, já se loučím se s váma zase u dalšího videa, zase někdy. Naschledanou a mějte se fajn, ahoj.